No, výborně, takže my jsme tady nacházíme přesně tady na Křižíkově pavilonu D a probíhá tady Astro Weekend a je tady se mnou i můj kolega, přítel Slávek Boura. Co tady nabízíš, Slávku? Prosím tě, Radene, ale i vám to řeknu klidně, já samozřejmě nebudu lhát. Napsal jsem knížku Nedamovský poltergeist. 11. května byl křest a tak mě tvůrci tady tohle z toho úžasného Astro Weekendu požádali, jestli bych to tady prodával. A tak jsem tady. No. Za slunce takže, krásné. Takže kdybyste měli zájem o tu knížku, tak se tady zastavte, je to kousek. Praha 7, výstaviště, Křižíková fontána. No a jsou tady hrozně zajímaví lidi teda a pěkný ženský teda. Céčko, jo, a fakt je tady jako docela dobrá společnost, takže přijďte, můžete pokecat jako se mnou i se Slávkem, jo. No se mnou už moc toho nenakecáte, ale s Ravenem, on je hrozně ukecaný. Jo, prej, no, takže zatím, ahoj. Ahoj. Speciální svíce. Zde právě vidíme pana Konstantina Hulinského, který právě tady má pár svící. Tyto svíce. Tyhle svíce používáme k rituálům, že? Ano, samozřejmě jsou nabity určitým přáním, určitým voltem přání, to znamená štěstí, zdraví, láska, partnerství. No, takže jako stačí si tu svíčku zapálit a nechat jeho hořet v místnosti. Přesně že? Tak, ano. A všichni se hned mají rádi. Ano, takhle nějak to funguje. Jo, takže to je dobrý.